Dobrý den, zdraví vás avatárek Lexon s Bajekem ze hry Assassin's Creed Origin a vítám vás u dalšího, tuším, že jubilejního 30. dílu. No a my začneme, že skočíme na malé chlapce. Ne, a od jiného malého chlapce si vezmeme opět dejlíčko, kvestíček od Redy, uvidíme, co si pro nás připraví. Ztráty a nálezy. Tak, najdi ztracenou dodávku. Která je tadyhle, hele, úroveň 30 až 33, tam už mě jednou táhnul. Ty brďo, mám se tam vydat? Záhadný předmět mě láká, nicméně rychlý cestování tu nemám. A zřejmě to tam bude i trošku složitější, nicméně možná by to šlo jenom v rámci té dodávky se tam dostat. A když tak i vypadnout, tak to zkusíme. Já se portnu tedy... No, asi sem. A budu doufat, že tam bude třeba nějaká lodička. Taky jsem zjistil, že když takhle běžím a zmáčknu shift, tak on začne couvat. A může se i bránit. Jo, a taky další věc, já jsem koukal, že už mám 6 těch zkušenostních bodů, takže abych si dal 3 z těch bodů tady do toho elitního hraničáře, že když zamíříme lukem ve vzduchu, tak se spustí zpomalený režim, já jsem se nechával další 3 body v rezervě, kde bych potřeboval právě pod vodou déle vydržet někde, zatím jsem na to nenarazil, ale předpokládám, že se mi to bude hodit, takže ty 3 si zase nechám a pak bych když tak dával body třeba sem, takže dáme si za 3 body elitního hráče, odemyká se nám Mr. Lovec, takže zvyšuje to o procento jakýkoliv útok lukem, jde to přidávat několikrát, pak tady máme střeleckou zuřivost, po kradmém zabití lukem se ti na 3 sekundy zpomalí okolí, což by mohlo být taky zajímavý, možná lepší než ty plíce. No, protože tím kradmým zabíjením poměrně zabijíme často. Ale ono, ten dravčí luk se ale i tak zpomaluje, že jo? A tohle je co? Jo, že mi označí, kam jde ten člověk. Necháme zatím tohleto, můžeme si to i vyzkoušet. Aha, tak ne v tomhletom skoku, když jsme v té animaci. Asi v normálním skoku by to šlo. Jo, tady jsme tuším kdysi dávno bojovali s tím Filakem, že jo? Nebo to bylo někde jinde, nevím, každopádně to vypadalo podobně. Tak, a co lodička? Lodička by nebyla. Tadyhle je takováhle kocápka bez plachty, hele, tamhle. Takže si ji půjčíme, tady ty kocápky, koukám, jsou nedodělaný asi, takže ty by mi asi moc nepomohly, ale tady na nás čeká. Takže označeno to je a je to až tamhle vzadu. No tak se tam zkusíme prostě prokličkovat, je to teda, tadyhle už budu v té zóně, OK, 30-33, 30-33, no uvidíme. Uvidíme, když mě tam napadnou, hele, tam je zrovna hrošák. Uvidíme, jak se to bude chovat ta hra ke mně. Tamhle je zátoka. Jo, takhle. A tamhle, tak na to jdeme. Jestli tam bude nějaký elitní hroch 33, tak to zdrhám. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl mezerníkem. Tamhle přede mnou je co? Kláda či hroch? Jaj, takhle daleko nedopluju. To je šutr. Tady máme mělčiny. Co to? Proč volal Senu? Dostaň se ke zdroji pískání, co to bylo? Tamhle jsou krokoušové. Senu není dostupná, ono mi něco sežralo Senu. Hala, hala, to se mi nelíbí. To je zrovna krokodýlí doupě. Jak je to s těmi úkoly? V hlavních to není, je to ve vedlejších.
Podivné volání odláká Senu do divočiny, Bajek musí svého společníka najít v divokém Nilu. Ha, uká. Ty brďo, a zrovna na takovýhle vysoký úrovni, jo, a zrovna kdyby se mi ta Senu poměrně dost hodila. No hele, tak se tam půjdem podívat. Sice je to vedlejšák, ale vedlejšák, který jsem nečekal a netušil, že tu něco takového i může být. A co se týče naší Senu, já doufám, že tady někde nenarazím na nějakýho krokomastodonta. Já zkusím obejít, a tamhle máme, a to bude zrovna asi eliťák. Mohl bych ho uspát a vzít si ho? No, tak eliťáky nemůžu. Ha, je to 33, pryč od něj. Ale obyčejného krokodýla, kdyby tu byl někde zatoulaný. Teď by se mi hodila ta Senu, abych si proskenoval, kde jsou. Že bych si ho jakože ochočil. And what are you looking out for? Hmm? I expected your master to have come searching for you by now. Jo, takhle, ona mě zradila. Senu. Take care of your ego. Roman hunters capture every beast they find. Tahira, what are you? It's nice to see you too, Bayek. You look better. You knew I was in the region. I hoped. You live awake when you pass. Even I have heard stories of Bayek of Siwa. Why are you so far out here? I'm defending this valley from becoming a Roman slaughterhouse. They capture our beasts. And they slaughter them in Rome before their gods. Hmm. I've heard the stories. I cannot stand against them alone. I prayed to Sobek, and he delivered you. Huh? Come. Tahira, wait! Hey! Tak aspoň máme znovu Senu. Hele, tak zkusíme to, zkusíme tenhle questíček, sice se mi nelíbí, že to je v zóně, která je o 4 levely výš než já. Nebo ne o 4, o 1 až 4. After we parted ways, I found myself caught by strong currents. Did you ever return to Siwa? To your role as Magi? Briefly. It was no longer home. And you? How did you end up here? I took inspiration from you. Consider me a protector. Of what? What is this place? Shrine to Sobek. Very old. Very dangerous. Climb. It is not safe down here. No tak jdeme šplhat, když tu dole není bezpečno. No jo. Já bych řekl, že je tam přímo i nebezpečno. A co ona? Ona jako nic. Ne, po tom stromě to půjde. Jo, úplný orlík. Úplný kamzík, Bajek. Old ruins, old gods. Perhaps. But that doesn't mean it isn't without power. Shh. Watch. To on stojí na vodě. By the moon's horns. Sobek's child. Where is she? There's one missing. The Romans. Find me near the Roman camp. Já ale nechci teďko to do římského tábora. Takže Taja, nebo jak se jmenuje, tak ta už tam byla, že? Párkrát s námi, ty hroch a krokouš. Moon. She's fast. Tak a kamže? Kamže tamhle? Hele, a já si ten quest nechám na až pak. Tadyhle mrtvý hráč, jasně, tady to bude trošku danger.
Danger, danger, takže tenhle questíček si necháme, on nám nikam neuteče, jednak je to pro 31. úroveň, my máme 29., takže by to bylo zbytečný umírání, si myslím, tady ten quest nám nikam neuteče. Zvířátko si sebou asi brát nebudu, ale potřeboval bych ale lodičky tamhle a chtěl bych se dostat teda zatím vedlejšák neudálo, ztráty a nálezy, to mě zajímá a to je tamhle. Já doufám, že se mi nesepne, protože i tím směrem byla tuším ta. To samý hrochouš. Samý hrochouš a samý krokouš. A koukám i lidské kosti. Že by tady možná mohlo být i to žihadlo její, nebo něco takového. Jo, on má, hele, on ovládá hrocha, nebo co to tam dělá ten voják? Nebo to je ta já? Já je, takže 32 neuspím, protože je moc vysoko. OK. A ubírá mi teda taky pěkně. Co tamhle ten jde proti mně, nebo ne? A 31 asi taky neuspím, co? A jo, to uspím, ale co ten krokodýl? Ečkem ochočíme. A dorazíme krokodýl. Je, sorry, hrochu. Jo, jak ho žere. A co tohle, to je ta Taja, ne? Aha, tak ona byla jenom kousek ode mě. Jo, přijdu za tebou, až budu ready. OK, tak to já přijdu, teď ready nejsem. Haha. Takže pojď, hrocho. Jsi se mnou. Zatím jo, uvidíme, jestli se mi neurve, když je na vyšším levelu. Tak, a vezmeme to lodičkou nebo pěšky. Já bych zkusil lodičkou. Zkusíme, jestli to půjde i s hrochem. Tak, s hrochem bychom se potřebovali dostat tamhle. Takže prokličkovat, jestli ono by nebylo rychlejší pěšky, že jo? Ale tady je i redo, takže tam pak bude i nějaký travel pointík. Tamhle se nedostanu. Já to zkusím zjít tudy, uvidíme, jestli hroch za mnou zvládne jít. Ne, na břeh, ne, bajeku. Odpíchni se, hodnej. A bacha tamhle na ty zase, jo. A s touhle kocápkou bez plache to asi nebude žádný žůžo. Hrochu zatlač. Hrochu zabejči. Ale že bychom přesedlali? Já. Další hrochoň. Setkáme se s Tejrou v lovecký chýši. Až se mě bude chtít, já bych si tady přesedlal. Hele, hrošisko je tady někde vedle mě. Takže je dobrý, že můžete ochočit i vyšší zvíře. Zřejmě ne vyšší jak dva levely, protože ta 32 to byla předtím, tak ta už mi nešla. Ale 31 ještě ano. No, takže jdeme na to.
To zase bude stejně nějaká blbost, nějaký duhovej zase ten mamut nebo něco. Strávím tím tady půl hodiny. Teď jde o to, jestli kličkovat nebo proběhnout. Ono doví taky, kde ono to může všude být, já to tam pak asi proběhnu. Tady někde přirazíme ke břehu. A budu doufat, že mi můj hrochomil pomůže. Jo. Tady je to bezpečné zatím. Tak, koníka, neboli pštrosíka velblouda. Cíl je blízko. No, tady toho je jakože víc. A je 32 eliťák, zrovna jsme narazili na krokodýlí doupě. A tamhle jsou ještě nějaký tygřiska, či co to je. No, panečku. Tak uvidíme, jak se s tím poradí hroch. Krokodýlí doupě, OK. Dámhle hroch. Tady gazely. Na kůže dobrý. Že bych se mohl vyhnout. Ale já když můžu, tak já to tady nejdřív vykradu. Good. Our reward is now in hand. Já to jsem nechtěl. Takže ztráty a nálezy fialka, vzácnější běžný meč, no tak to se vyplatilo. Zkusíme ty krokodýly, když už jsme tady. Já si to rozmyslela. Ale já bych asi zemřel, co? Eliťák 32, to asi ne. Tuhle zónu si necháme, nebudu tady nic zbytečně teďko splňovat. Cestovatelský point je tady, ale prdíme na něj. Půjdeme se věnovat hlavní dějový linii, což by měl být Krokouš. Jestli se nepletu, a měl by být někde tady. Takže přijdeme, bohužel přijdu o svého věrného Hrochouše. Jelikož portováním se vyresetuje, takže se ani moc nezafajtil. Ale proti čtyřem krokodýlům sníž je ještě jeden eliťák a navíc ještě o 3 levely vyšší než já. Byly by to jatka, tak. Tak, OK, máme tedy splněný Horedu, který nám teda dal výbavu, o kterou jsme nestáli. Čepel mořského lidu, zácnější meč regenerace, ale já se nechám tu ultimu, pak si ji opravím, takže... Jo, tohle na úroveň 30. No, prodáme, rozebereme. Tadyhle to taky rozebereme.
Tohle si zatím necháme, co tady to je, to oboje, to si zatím nechám, pak to když tak prodám za prachy. Dobře, nějaká výbavička by nebyla. Nebyla, nemáme tady železo a nemáme krokodýlí kůže plus další věci. Dobře, tak jo, a chtěl jsem si označit hlavní questy krokodýlovy šupiny. Bajek musí ve Fajumu najít Apollodorova špeha, aby hledal totožnost svého dalšího cíle krokodýla. Fajum srazila na kolena směsice hospodářské zkaženosti a násilného útlaku. Egypťanům je zabavován majetek i kultura. Nad tím vším se tyčí krokodýlu v stín. OK, takže máme jít a setkat se se zvědem, který je až tady vedle. OK, tak já se tam portnu až tady vedle. Cíl je blízko, přivoláme Senu. Cíl byl nalezen, jo, tamhle. Plus jsem nalezl ještě poklady. OK, takže teď se budeme věnovat hlavnímu cíli. Stáje tu jsou, kovář. A kovář byl tam, ale že jsem si mohl doplnit, jak daleko je. Hodně daleko, tak to zase tak nutně doplňovat nemusíme. Jsem chtěl třeba ty uspávací šipky, no, ale tak to necháme na jindy. It seems I'm not the first visitor today. Hele, to vypadá jak u mě doma. Otefres! Nek is not here. Oblast vyšetřování, OK. A lot of damage. For no blood or signs of a fight. Maybe he fled before this happened. These scrolls tell me nothing useful. I should check upstairs. Mrtva. Co tam lákalo? Tadyhle kočička mrtvá. Nebo co to je? Would have done such a thing. What were you protecting, boy? To je pejsek. OK, to je pejsek, vím, ne, poznám psa od kočky. Stáme ta paní a kukuje. A nikdo nekrade, tady se vyšetřuje. A child's doll. Oh, I'm gonna kill this naked yadded crocodile. Se ten zvuk mění, co? Podle toho, jestli jste vevnitř nebo venku. Toho řečníka. I think that tells me where Hotefres has gone. Wait, feathers. From a messenger pigeon. Prosperity for all. Let the census figures show increased wealth. Ještě poslední stopa nějak. Tam je, že by v holubníku třeba. Jo, nahoře. Krokodýlovi, kdo jsem, jednoho z mých služebníků už zatkli vojáci na základě falešných obvinění a odvlekli ho do nedalekého vojenského tábora. Tak jo, krokodýle, zatančíme si, jestli se mnou tak zoufale chceš skřížit meče, budeš si mě muset chytit. Tam do toho hážou ty titulky toho řečníka, se mi to trošku motá. Dobře, oblast vyšetřování ještě nebyla pokořena. Jo, až teď, když jsem uzavřel tu zprávu. It looks like he fled, but the soldiers caught his servant. If the servant is still alive, he'll know where Hotefres is. Takže hurá za sluhou. He'll be holding him at the nearby military camp. Za sluhou tamhle. Ano, za sluhou jsem hle. Tak jo, chceme tady slézt. A jo, slezeme, doplníme si věci, tadyhle si půjčíme zrovna ve stajích koníka. Hele, tady bych mohl zkusit to s tím
Lululu Kembacha Bajeku. Jo, zase, aha, ona tam byla připravená, ta, to jsem nevěděl. Tak si to zase nevyzkoušíme. Tak, půjčíme si koně. Já chci, který ho chci. Já si tamhle toho. Půjčíš? Půjčil. Ani neremcal. Tak, doplnil bych si rád, sorry, věci. Můžu přímo z koně? Nemůžu přímo z koně. Tak zaparkujeme. Přemýšlím, jestli se dá nějak couvat. Jste mi tam tenkrát někdo psal, že se dá couvat. Já už teď nevím čím, ale to možná jenom tím dvou spřežím. Takže doplníme šípy, doplníme nástroje. Máme něco na prodej. Něco málo, ano. A jedeme. To je šikovnej kůň. Jo, to jsem nechtěl, já jsem chtěl pomocí E přejít k cíli, jak mi to tam psalo. Ne, tam ne. Tam nejezdí vůbec. Cíl je prý blízko. Co ty vojáci, nebo jim vadí, když tady budu šmírovat? Jo. Cíl byl nalozen. 27. Eliťák, no je jich tady požehnaně. Plus samozřejmě můžou kdykoliv ještě přijet další. OK, tak, mapu jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle. Koně tu necháme, počkáme, až přejedou, protože nevím od jakýho... Ne, hulákej. Od jaký úrovně se mi to zapíše, jako že to je nebezpečná zóna, protože pak by asi na mě hned začalo útočit. Objevuješ jasně nové místo tábora. Hele, tak asi si počkáme to, ne? Počkáme si do noci. Aby nám tam toho trochu usnulo. A už nám to tam spí. A já bych to vzal čistkou možná, protože když to nevezmu čistkou, tak předpokládám, že já ho budu muset... že já ho budu muset odvést nebo něco. Což by asi nebylo úplně... nejlepšejší. A kdybys nebyl mrtvý, tak tě utopíme. Spadni, ne. A tak tady jakože budeš spát, dobře. A
Tady je náš eliťáček, tak to šlo snadno. A vyber poklad ještě, jo, takže máme splněný úkol v lokaci bezva. Co tady s tím? Překvapit a utíct. No. Please. I've told you everything I know. Who are you? A friend. Hold still and stay quiet. Tak jo, zbytek tábora můžeme nechat zatím. Můžu se sem přivolat toho. Můžu. On byl bumbat. Čekaj, že dokončím, že položím na zem. Hezky s hlavou z kopce. Dobře. Promluv si s tím sluhou, takže si s toho můžu promluvit. Teď jsme v bezpečí, teď už jako kdyby se tam objevili, tak už jsme mimo hradby. I need his help to find the crocodile. Will you help me? Hotefres took a trader ship to Lake Moeris. It has a large statue on board and is marked by our symbol. The crocodile has hired mercenaries to find him. Then I must hurry. Get somewhere safe. Be well. Já bych ho odvezl, jsem si myslel, že ho odvezu, tak prý ne. Tady dostane se do bezpečí, vypadá no, že jako se dostane úplně v pohodě. Jinu dobrá, a my máme jít tamhle. Co tam ulákal? Vlastně nebyl on, nevím. Každopádně, my máme v hlavním úkolu postup, setkat se se zvědem Hotefrem. Jo. A... jo, on ho vystrčil ten webload. A ten by měl být teda půl kiláku na vodě? Vypadá to tak. A lodička, ale tam na nás čeká úplně nečekaně. Já si počkám do dne, protože, že jo, ono to bude hezčejší. Bude to koukatelnější jak pro vás, tak pro mě. Hele, co tady máme za surovinky, když už nám tady takhle budou plout? Dřevo, chceme dřevo? Tamhle to bych chtěl možná. A krokodýlí kůže taky. On odplouvá pryč. Jo, už tam byl ten cíl, že by byl na jedný z těch lodí. Já vždycky máš mu shift. Tady se shift nemačká. A i někde bude. Jo, tamhle až. Že bych si tu ulovil svého krokodýla. Aby mi šel na pomoc. Tamhle je další z železo. Jo, hrošáci, pokládi. Tři pokládi, a to bych si nechal do nějakého streamu, už se těším na nějaký stream, protože bych chtěl jít třeba do té sfingy a tak, a nechce se mi to teďko v těch dílech. Takže tam nejsou vojáci evidentně. Já tam mám cvičky i mi větra je tady na tom.
na ty tyči. Sandálky. Hele, chci já to železo, já bych ho jako chtěl, protože ono se jinak blbě získává z rozebírání věcí. A zrovna jsem to tam na něco chtěl, takže když už tady budeme tady takhle proplouvat, tak bych si to šel i vyzvednout. Jo, a proč já taky neto, nesprintuju, že jo? A pálíme to tam do nich. Ne, to ne. Že pár strážů tady je. A my si na ně vezmeme dravce. Jo, jeden dole. Tak ne, no. Žádný trouble here tady nejsou, čeče. To se vám něco zdálo. Civilisty necháme. Ale co mi ukazujete boty? Jsem se pěkně zahákoval, co? No, teď musím být bezpečný, tak musím být opatrný prý. 20 železa a to se vyplatí. Kupci, nemáte tu ještě něco pěkného, co bych si od vás jakože půjčil? Mohli byste tu mít číp, ale vy nejste válečná loď, že? A tak se pomodlete, no, ke Krokoušovi. Já vám tady můžu rozsvítit, co? Ale mořská nemoc. A vůbec, kde já... kde já mám loď? Tamhle má bajek loď. Zblbě jsem zahákoval. No, ak máme železo. Hned je mi líp. Měl jsem nedostatek železa. Tak teď ještě nějaký vápník. Jo, tahle loďka to není, je to až tamhle ta loďka. Ale ne. Zastavit stát, raz, dva, co to tam dělá? Nazdar, nazdar. Je, jsem si jakože kejchnul. Hala, jsou tam šípy, to jsem si mohl možná nejdřív doplnit. So, now they send the son of Egypt against me. It has been a long time since I spilled so much blood. I was sent by Apollodorus. We share a common interest. Who are you? And what do you want, eh? I'm Bayaka Siwa. And I seek information on the crocodile. The phantom that has brought Fayum to its knees. What could you want with him? He belongs to a group that is destroying Egypt. I intend to hunt every last one of them down. Bayek of Siwa, you don't know what you are up against. The crocodile has transformed not only the land, but the people. Those who do not cower in fear are made to work for him. And you have no idea who the crocodile is? I stole a ledger from a Greek magistrate I suspect of corruption. It should reveal the identity of this crocodile. And if we get it to Apollodorus, we may be able to bring down the whole organization. Where's the ledger now? I gave it to my wife Henut to hide. As long as the Ptolemies think it's with me, my family is safe. That is why I have to stay on the move. Here. This will tell Henut you are a friend to be trusted. It is for my daughter, Shadia. Once you have the ledger, find me at the docks south of Euhemeria. Okay. Take a look around my ship before you go. I keep records of local problems which may have the crocodile at their root. They may interest you, as a magi.
Máš plno střeliva, no dokonce. Takže prý si tady mám promluvit s těmi. A přečíst si asi co můžu. Pohřešovaní lidé z Dionýze. There are rumors at the caravanserai that demons have invaded. Demons? I have never seen one. Ten někdo umí malovat, koukám. I should check this out. Jo, to bude nějaký dítě unesený asi. I am sorry. My daughter heard the rumors of demons. She has a vivid imagination. A sebral jsem něco? Vybavení, hele, máme nový štít, který nechcem. A pak máme luk, který taky nechcem. Ve výbavě mě chybilo nějaký železo, jo, tak to už máme dost, a teď krokodýlí kůže ještě, dobře, schopnosti, 3 schopnosti si necháme, inventář. Panenka, kterou vyrobil Hotefres, Bajekův zvěd ve Fajumu pro svou malou dcerku Shaju. Hádanka, tu ještě, to se mi teprve otevře, jasně, to jsme o tom mluvili na streamu, nebo otevře se mi ta zóna, ještě jsem v té zóně nebyl. A ten svitek, dopis, ne, tak ten nemám, to jsem tam jenom prolítnul, ani jsem si to nestihl přečíst, on tam něco o tom Bajek říkal. Inu dobrá, co tady ti dva? Who is this shrine dedicated to? I am praying for the people killed by fires in Dionysius. Someone is burning down their farms. You, Magi, could help to stop it. I will try to help. Takže jo, takhle, my máme vedlejšáky. Promiň. 37. úroveň, ale já už si s nima pokecám, když už je tu mám. A mysterious plague has struck the poor in Euhemeria. Their bodies are being burned, cursing their souls for eternity. They will never reach the field of reeds. I am trying to find a cure for them. There is always a cure. I just need the right combination. Burning the dead? What madness is this? Jo, takže máme vedlejšáky. Doufám, že to jsou tedy vedlejšáky. Když se podíváme... Jo, takže to nám tady naskákalo. Hlavní úkol máme pořád toho krokodýla. Což je až tamhle a je tam za úkol co? Setkat se se zvědovou ženou, jasně, OK. No, takže přátelé, já se tady s vámi pro tento díl rozloučím, zřejmě si tam hned loupnu i další díl, takže další den by měl být další, doufejme, že to vyjde. Mějte se moc pěkně, no a u dalších dílů, tady není nějaký čtení, zdá se, že ne. U dalších dílů se na vás zase budu těšit. Mějte se pěkně, naschranou.